it's a getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Hey, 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 every day. Čau. Čau. Tak co, jdeš volit? Ne, mezi voli si vybereš vždycky jenom Vola. Tak jakou to má cenu? To je fakt. A taky proč volit, když Edovi dají 200 a mě hovno? Co? Jakýmu Edovi? No, Černokluvi, tomu Cigošovi, víš ne? Co? To jsou svině, ty politici si takhle kupují cigány, jo? To je normálně whiteismus. Cože? Whiteismus, utlačování bílých. Mám toho dost. A co s tím chceš dělat? Budu kandidovat. Co? No fakt, představ si to. Takže za prvé, aby jsme si to ujasnili, existují bílí, černí a žlutí. O hnědé nikdy řeč nebyla, tak a ty svině cigánsky už pro jednou drží huby. Za druhé, vy, ano vy, politici, si pěkně zbalíte ty své fidlátka a potáhnete z mého hradu, protože máte padáka, ale bez padáku, ani ten si nezasloužíte. Cípni svině. S Bohem. Hasta la vista. Ale to prosím nemůžete. Já jsem přece Jo, to by bylo pěkný. Myslíš, že tě někdo zvolí? No jasně, cigáni. Ale když jsi říkal, že... Jo, já vím. Já jim napřed zaplatím a až mě zvolí, tak pěkně potáhnou. Dobrý plán, vole. Ale myslím, že to nevyjde. Proč? No vím, kolik je 5x11. Prostě jsem na politiku moc chytrej. A jo, to je fakt. Super, 200. Jdu do hospody oslavit volby. No nenaštvalo by tě to? Every day it's a getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way.